Ahoj, vítejte u nového videa. Dneska si řekneme něco o Concordu, nejrychlejším dopravním letadla na světě, a taky o tom, proč musel skončit. Pohodlně se usaďte a začínáme. Původní nápad Concordu byl zrozen v 50. letech minulého století ve francouzské Toulouse, kde francouzští a britští konstruktéři vymysleli na papíře návrh Concordu. Doslova ho kreslili na zemi, protože v té době ještě nebyly možnosti, jaké jsou teďka pomocí počítačů. První vzlet Concordu se uskutečnil 2. března 1969. Do služby vstoupil v roce 1976 a v létání pokračoval dalších 27 let. Při osudné nehodě v roce 2000, kdy zemřelo 113 lidí na palubě, se přestal Concorde vyrábět a taky přestal létat. Poslední let se uskutečnil v roce 2003 z londýnského letiště Heathrow. Ale byly i další důvody, proč musel Concorde skončit. Jako jeden z důvodů bylo taky, že stál extrémně moc financí a to bylo náročné pro aerolinky, které ho používaly. Concorde byl také nadzvukový letoun, což znamenalo, že letal rychlostí zvuku a více, což také při překročení této hranice tvořilo tzv. Sonický boom. To znamená, že letadlo překročí rychlost Mach 1 a je rychlejší než zvuk. Kvůli tomu ho lidi neměli moc rádi, protože jim někdy ničil skla kvůli tomuhle efektu. V té době, kdy se Concorde vymyslel, to byl velmi odvážný nápad, protože na papíře to sice vypadalo dobře, ale když si vezmeme, že v té době stíhačky létaly touhle rychlostí jenom necelé 3 minuty, tak to asi nebylo moc reálné. Ale i přesto myšlenka, že se budou moct létat z New Yorku do Londýna během 3 hodin, byla velmi lákavá. Přitom současným letadlům tohle trvá letět 8 hodin a 15 minut. To znamená, že jsme se vůbec neposunuli od 70. let minulého století. A ještě nám to trvá díl. V čem je teda ten problém? Hlavní problém je teda to, že Concorde byl relativně malý oproti současným letadlům. Do současných letadel typu Boeing 777 se vleze až 400 cestujících, zatímco do Concordu se vleze jenom 100 cestujících. A ještě k tomu Concorde byl o dost dražší na službu než současný 777. Ale západní konstruktéři měli další důvod, protože na druhé straně zeměkoule v Rusku mezi tím vyvíjeli svůj vlastní Concorde, Tupolev T-144, takzvaný konkordsky. Když si porovnáme konkordského a Concorda, Tupolev byl ještě tomu trochu rychlejší. Jeho nejvyšší rychlost byla 2,15 Machu ve srovnání s Concordem 2,4 Machu, což bylo teda relativně malý rozdíl, ale pro porovnání. A dokonce byl Tupolev trošku větší. Obě dvě letadla měly své klady i zápory, takže se neví, které letadlo bylo lepší nebo horší. Podobně jako třeba Spitfire a Messerschmitt bitvy o Británii. Concordský ale skončil podobnou havárii jako Concorde. Jejíž místa jsou od sebe vzdáno necelých 5 kilometrů. Tak podivně propojili osud 2 legend dopravního letectví. V poslední době se zase uvažuje o vývoji nějakých podobných letadel, ale je to relativně nereálné, když si podíváme na to, jak obě dvě letadla skončila. Teď už si bohužel tyhle 2 letadla můžete prohlédnout jenom v leteckých muzeích. Concorda v Toulouse a obě dvě si můžete prohlédnout v leteckém muzeu v Sinsheim v Německu. Děkuji za pozornost a naschledanou.